Tak trenéři zabodli 6krát prst do vzduchu, ukázali na 6 hráčů v bílých dresech. Voráček, Hubáček, Klepiš, Vampola, Čáslava připravený na střelu a Rachůnek půjde asi před bránu clonit. Vampola na buli, to bude důležité, 14 sekund do konce a 14 na vazování. Proti Vampolovi Persson a Vampola je vykázán z kruhu. Takže nastoupí Klepiš, ten měl výbornou účinnost na buli na začátku turnaje. No, nevím, ani Persson tam nemá to postavení podle předpisu, ale Kotouč se odráží na švédské hole, Vampola u něj bojuje. Voráček posílá před bránu, Rachůnek a pál, gól! Gól! Rachůnek prostřelil! 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2. Rachna kachna, toto letělo! Tak teď jsme si tu střeleckou smůlu, která nás provázela celý turnaj, vybrali. Rachunková střela prosvištěla do sítě. Neuvěřitelný boj za brankou, tam Voráček výborně poslal ten puk do prostoru před bránou. Rachunek byl úplně sám, krásně trefil do horního rušku. Tohle rána tohohle turnaje. Čas 59-53. Karel Rachůnek vyrovnává stav semifinále na 2-2. Na buli ve středním pásmu koukal Ekman Larsson, názuje puk na bokovnou bránu, ale tohle už bude v pořádku. Tak česká naděje na finále ještě žije. Je to opravdu záhada, kde se v tomhle týmu bere tolik vůle, tolik síly v době, kdy se nám už zdá, že síly prostě nejsou. Protože Rachunkova střela, přesně jak jsi to Martine říkal, vznikla vlastně z toho úžasného tlaku za bránou. Švédové vyhráli buli 14 sekund před koncem. A přece se ještě český tým dostal do hry, vytvořil si šanci. No a pochopitelně střelec potřebuje v těchto situacích trochu štěstí. Rachunek ho konečně měl. Jeho druhá branka na mistrovství a je vyrovnáno a bude se prodlužovat.